Anenské slavnosti v Bouslavicích hýbou celým Hlučínskem. Také letos se v třídenním maratonu toho mnoho událo. Anenské slavnosti v Bouslavicích pořádá občanské sdružení Bouslavický oříšek ve spolupráci s obecním úřadem Bouslavice. Trvají 3 dny od pátku do neděle. Tradičně součástí této akce byl také průvod v čele s mažoretkami a výborným orchestrem mladých z Dolního Benešova. Při vítání se pak ujala známá moderátorka paní Iveta Blanarovičová. Ta Bohuslavice vlastně přivítala na těchto nádherných anenských slavnostech, které se pořádají už od roku, myslím si, že 2008. Pořád je tady dobrá atmosféra, jak jsem slyšela, tak už ty slavnosti trvají 3 dny. Pódium po těchto vstupech obsadil oblíbený folklorní soubor Vlašánky, na který jsou místní právem hrdí a který by v takovéto vzácné chvíli samozřejmě nemohl chybět. Z pódia poté všechny pozdravil také starosta obce pan Kurt Kocián. Ten osobně poděkoval všem dárcům krve a reprezentantům obce. Letošní anenské slavnosti se velmi vydařily. Prakticky dnešní den je už 3. dnem, kdy probíhá velice dobře připravený program, který připravil Bouslavický oříšek, a všichni navštěvníci, co se měl možnost je slyšet, tak říkají slova chvály na program i na celkovou úroveň těch anenských slavností. Anenské slavnosti patří takovým těm klasickým akcím kulturním na Hlučínsku a jak mám čas a mám i prostor, tak rád se tady přijdu podívat. Dneska jsem přijel, protože je nádherný, tak jsem si udělal krásnou proježdžku na kole a spojil jsem to s tím, že jsem se zastavil. Viděl jsem Benešovského orchestr, teď Vlašanky a ještě potkám na nějaký kulturní program a pojedu za spasek dál. Na parkovišti byl poté postaven malý lunapark, který ocenili zvláště děti. V podvečer pak Iveta Blanarovičová se představila nejen jako zkušená moderátorka, ale také výborná zpěvačka, která do svého vystoupení aktivně zapojila také své posluchače. Pak nejenom, že moderuju, ale na závěr jsem si připravila vlastně takový jako mini koncertík, zaspívám prostě takovou jako 30-minutovou plejádu vlastně světových písní. Účast pravidelně přesahuje očekávání pořadatelů a tak se každoročně znovu a znovu pouštějí do příprav této náročné akce. Nakonec ukončí místní seniorky, které si vždycky připraví nějaké překvapení pro místní občany. Dárkem za tuto aktivitu jsou pak spokojení návštěvníci. Těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Jak tak seděl jednou večer na můstku. Určitě chtěl bych poděkovat všem členům Bouslavického oříšku, protože je to 13 od čtvrtku vlastně do pondělka chystání, pečení, grilování, čepování, takže velké díky všem. Já bych chtěl z tohoto místa poděkovat všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli na úspěšné akci anenské slavnosti. Ať už to je Bouslavický oříšek, na jejich bedrech tak nějak spočíval ten příprava tak náročného kulturního programu, ale samozřejmě za celou organizaci a vytvoření celého složitého zázemí zaměstnancům obce a všem ostatním, kteří se jakýmkoliv způsobem na přípravě a uspořádání anenských slavností podíleli. Z Bouslavic Markéta Jeníková.